Teď mi dovolte představit téma, který není podpořeno přímo žádným programem prostředí pro život nebo projektem programu prostředí pro život, ale věnuje se vlastně takovou celku triviální otázkou, doslova nerudovskou, kam s nimi. To znamená, v té současné době vlastně všeobecného odklonu od fosilních paliv, potřeby bezuhlíkové energetiky, tak se dostáváme vlastně k naléhavému řešení úkolu umísťování nových zdrojů obnovitelné energie v České republice. To samozřejmě se směrnicí s tou vlastně postupující potřebou, tedy umísťování zdrojů, obnovitelných zdrojů energie v České republice a zároveň s dodržením závazků, které vyplývají ze směrnice, tak v celku vlastně jasně teda vyplývá i tam nutnost mnohem naléhavějšího řešení umísťování zejména větrných elektráren v krajině, kdy vlastně vždycky se setkáváme velmi jako s otevřeným NIMBY efektem, kdy prostě tušíme tu potřebu teda urychlení výstavby těchto zdrojů, ale vlastně nikdo nechceme si připustit, že by se to mělo odehrávat právě tak říkajíc na našem dvorku. Směrnice RED nás vlastně zavazuje k tomu navýšení, takže pouhé její splnění by vlastně nebylo některak jako vlastně překvapivý. Nicméně v případě kombinace těch cílů, kterými budeme řešit, tedy nejen tu ty otázky krize energetické, ale právě i řešení nebo spojování různých řešení v souvislosti s třeba regenerací půdy, obnovou přírody a podobně, tak to je přesně cílem tady toho úkolu, který jsme vlastně v rámci smlouvy s Ministerstvem životního prostředí my jako ústav Silva Taruki jsme začali řešit v letošním roce. Ten projekt se řídí hned několika základními principy, kdy zkrátka na té celé řady těch klíčových principů bych vyzdvihl právě opět tu snahu využívat co možná nejlepší, nejvhodnější data k nějakému objektivnímu posouzení vhodnosti jednotlivých částí krajiny k umísťování těch či kterých zdrojů, obnovitelných zdrojů energie. Celé vlastně jednoduše říci, že ten projekt stojí zejména na vlastně vrstvení všech možných prostorových limitů, respektive zájmů, které napříč ale rezorty, nejen v rámci rezortu životního prostředí, dokážeme v krajině definovat a nějakým způsobem překrývat přes sebe. A na tom stojí ten druhý ještě vyznačený pilíř vlastně té otevřené spolupráce napříč rezorty. My jsme zvyklí asi většinově pracovat napříč různými institucemi, které spadají typicky třeba pod rezort Ministerstva životního prostředí. Máme tu přesahy samozřejmě k ministerstvu třeba zemědělství, ale málo kdo z nás třeba zažil nějaké prostě jednání tu, já nevím, s Ministerstvem obrany, s Ministerstvem zdravotnictví z hlediska třeba hlukových limitů, respektive co se týká té koncovky třeba do té plánovací praxe s Ministerstvem pro místní rozvoj. Vedle teda téhleté mezirezortní spolupráce ten projekt je postaven i na vlastně široké spolupráci s nejrůznějšími nevládkami, kdy vlastně jak na té straně prostě organizací nebo nevládek, které se zaměřují právě na podporu obnovitelných zdrojů energie, tak na straně druhé s nevládními organizacemi, které naopak usilují o ochranu nebo mají to slovo náplní práce ochranu třeba biodiverzity nebo nějakých vybraných faktorů, jevů, které v krajině sledujeme na straně druhé, tak je to takové neustále proplouvání mezi Skyllou a Charybdou, tak abychom správně naplnili vlastně cíle tady toho projektu. Ta práce je v zásadě, se dá říct, jako datově nebo prostě metodicky v celku jednoduchá, kdy se zabýváme primárně vlastně hledáním těch konkrétních limitů, které by mohly třeba znamenat nebo představovat nějakou komplikaci z hlediska urychleného nebo nějakého zrychlení výstavby obnovitelných zdrojů energie. A proto vlastně na sebe vrstvíme celou řadu různých prvků, limitů, prostorové povahy nebo i nějakých různých veřejných zájmů, které postupně nějak kategorizujeme, ale v podstatě to hlavní rozhodování je
Může to být problém, může to být zkrátka nějaký, představit nějaký konflikt, respektive tenhle konflikt nevyhodnocujeme. A v tomhletom stylu jsme vlastně zpracovali řádově třeba 80 datových vrstev získaných napříč prostě několika rezorty, přibližně s třeba 20 organizacemi, které klasifikujeme potom do povahy podle povahy těch limitů na prvky toho technicky nevhodného terénu, umělých překážek, kam řadíme celou řadu různých umělých antropogenních struktur v krajině. Pak je to samozřejmě velmi rozsáhlý balík ochrany přírody a krajiny, kdy vysloveně teda změníte směrnice, RED nám zapovídá umísťování obnovitelných zdrojů energie třeba v soustavě Natura 2000 nebo zvláště chráněných územích, nějakých prvcích nebo jiných prvcích určených pro ochranu biodiverzity. A pak, co nás překvapilo, bylo to obrovské množství vlastně jiných veřejných zájmů, které zase napříč těmi tematickými skupinami můžeme vymezit. Ať už je to třeba ochrana zemědělské půdy, památková ochrana, ale i různá ochranná pásma právě třeba technické infrastruktury, vyzmíněné limity ministerstva obrany a podobně. Takže když na sebe začneme vlastně vrstvit takhle postupně ty skupiny dat, které třeba nemusí být striktním limitem pro větrnou elektrárnu, ale mohou být třeba limitem naopak pro fotovoltaiku a podobně, tak vlastně ukusujeme z toho prostředí, kdy na sebe ta data nakládáme, postupně vlastně ty z těchto vytvářených masek nám zůstává čím dál menší a menší části krajiny. Přidáme limity třeba ochrany přírody a krajiny, ať už ty vysloveně tvrdé limity v podobě vymezených chráněných územích, anebo nějak měkce expertně vymezené třeba limity výskytu netopíru, respektive jejich třeba zimních kolonií nebo letních shromaždišť. Takže když na sebe ty limity nakládáme, vytváříme ty masky, tak ať už třeba v případě fotovoltaiky nebo větrných elektráren vlastně zjišťujeme opravdu nebývalé množství těch veřejných zájmů, které se nám různě v té krajině prolínají přes sebe, často celkem protichůdné povahy. Když k těmhletěm jako limitům, které nám byly od počátku v celku zjevné, začneme přidávat i ty další veřejné zájmy, ať už je to ochrana půdy, zde vidíme, že třídy ochrany půdy 1 a 2, památková ochrana, tam nakonec jsme nepracovali třeba s limitem těch území archeologických nálezů a veškeré další vlastně potenciální limity, jako různá chráněná ložisková území, dobývací prostory a podobně, tak vlastně zjistíme, že zvlášť třeba v případě případného umísťování větrných elektráren, tam toho moc bílého nezůstává. Že? Teď samozřejmě jde o to, co z toho jsou ty limity nějak snadno překonatelné, které z nich jsou zkrátka naopak v přímém rozporu s umísťováním nebo s tou směrnicí, proto abychom dokázali ty možné třeba synergické efekty, kumulaci těchto efektů lépe zpracovávat, tak zkrátka vytváříme taky nějaké online nástroje, které nám dokážou vlastně automaticky třeba při nějakých aktualizacích těch limitů přepočítávat plošné rozlohy, jejich průniky, kumulace a v zásadě pro nás to, co je zajímavé, je ta mozaika těch vlastně zbývajících zelených plošek, které tu ještě nevidíme. A potom vlastně na základě jak kumulace těch limitů, respektive jejich případné překonatelnosti, potom tady vidíme vlastně ten souhrný celkový překryv, kdy sami můžete jako marně dohledávat ty poslední zbytky nějakých bílých plošek, kde bychom se nesetkali s žádným nějakým striktním veřejným zájmem. A my těm jednotlivým limitům, kterých je ale řádově 80, přikládáme potom váhu tu z pohledu v větrných elektráren, případně v umísťování fotovoltaiky ve volné krajině a vlastně se dostáváme k nějakým v tuhle chvíli zatím pořád pracovním verzím takzvaného semaforu, kdy můžeme sledovat právě
ten rozdílný rozsah těch červených, vlastně nepřekonatelných limitů, až vlastně po ty zelené, respektive které nevnímáme jako limity, ale jsou tím základem akceleračních zón, které potom budou otázkou nějaká jejich arondace a podobně. Takže když se podíváme právě na ten současný, tomu říkám pracovně rozsypaný čaj a potřebu nějaké jejich arondace, tak vidíme, že zkrátka těch stávajících území tam není k dispozici příliš mnoho. Když k tomu zapracováváme ještě třeba další limity, které nemáme vysloveně jako dobře plošně zachycené, protože typicky jsou vedeny třeba v nějakém režimu tajné, jako jsou různé limity ministerstva obrany, tak zkrátka máme jako velmi málo prostoru, kde bychom se nedostávali do nějakého jasného konfliktu. Tím aktuálními prvky, které vlastně teď v nejposledních týdnech řešíme, je vlastně zapracování takzvaných map citlivosti ptáků, jakožto vlastně jedné z těch nejzranitelnějších skupin živočichů, kdy Česká společnost ornitologická při zapojení širokého týmu expertů zpracovala právě podle evropské metodiky, která byla perfektně propracovaná, zejména třeba v Británii, Holandsku a podobně, tak jsme dospěli tadyhle k tomu mnohem, jak bych řekl, exaktněji vymezenému plošnému limitu a zrovna dneska mělo proběhnout jednání na úrovni přímo ministra, kdy vlastně o rozsahu toho limitu, jaká jeho část bude zahrnuta jako ten červený nepřekonatelný limita, která bude zkrátka potom na nějaké individuální posouzení třeba EU, tak to doufám, že se dneska dozvíme tohleto rozhodnutí. Zajímavé jsou třeba i jednání s kolegy z Ministerstva kultury, respektive Národního památkového ústavu, které vedle těch známých plošných limitů, jako jsou různé krajinné památkové zóny nebo plošná území typu třeba lokality UNESCO či plošné třeba národní kulturní památky, tak vlastně ještě kolem celé řady národních kulturních památek, které mají bodový charakter, vymezují nějaké ochranné pásmo vizuálního vlivu nebo pásmo vizuálních vazeb, ve kterém by bylo vhodné posoudit umístění, ale hledání té hranice, kdy zkrátka už třeba si nedovedeme dost dobře představit, kdyby nám výhledu na bezděs nebo hříb či jinou takovouhle krajinou dominantu, prostě jsme se na ní dívali skrze les větrníků a odkud naopak třeba nám ten pohled nevadí, tak je zkrátka nad rámec toho současného vyhodnocování. Jenom vidíme, jak kde všude zkrátka z pohledu těch jednotlivých rezortů ty limity mohou vypadat. Ten projekt, respektive jeho koncovka, to znamená vlastní urychlení výstavby, ať už větrných nebo fotovoltaických elektráren, sebou nese celou řadu rizik. Vidíme to zase v současné době právě třeba na vlastně rychlosti budování nových fotovoltaických elektráren, které netrpí rozhodně problémem, že by nebylo kam vlastně je umísťovat nebo nějakého přílišného odporu třeba místních obyvatel, ale jsou to ryze prostě ekonomické důvody, zatímco v případě třeba těch větrných elektráren ta potřeba vlastně prioritizace nějakých lokalit, kde třeba z pohledu rychlosti větru, připojitelnosti a zrovna překonávání co možná nejmenšího možného počtu těch jiných veřejných zájmů nebo zkrátka jasných limitů, by tak v tomto případě by bylo vhodné naopak podobou těch akceleračních zón, co možná nejlépe vlastně zlepšit ten dosavadní postup. Tak tolik v rychlosti tedy představení tohoto úkolu, tohoto tématu. Nevím, jestli padly nějaké otázky, nevypadá to.